Dobrý den. V kinech běží film Bratři. Film Bratři pojednává o bratrech Mašínových. To je příběh, který tuto společnost vždycky rozděloval a bude rozdělovat. Píšete mi, ptáte se mě, voláte mi, co si o tom myslím. Ptáte se, zda bych nemohl natočit video. Udělám to, právě teď tak činím, protože si myslím, že každý máme právo říct si, co si myslíme. Je mi jasné, že můj názor jako bude opět propírán, budu zde napadán, že fandím zločincům a tak dál a tak dál. Ale ať si říká, kdo chce, co chce, můj názor je můj názor, já si za ním stojím a teď vám ho řeknu. Bratři Mašínové se probojovali do západního Berlína v době, kdy ještě neexistovala v Berlíně zeď mezi východním a západním sektorem. Takže samotný přechod v Berlíně z východní části do západní není zas takový problém, nebo nebyl, ale byl obrovský problém dostat se z Československa do Berlína. Myslím si, že zase jsme v situaci, kdy nemá cenu, abych příliš popisoval celý příběh, protože všichni půjdete do kina, podíváte se v kině, všichni si dohledáte v Google jednoduše všechno o bratrech Mašínových. Já k tomu řeknu to, co si myslím, protože trošičku přece jenom jsem s tím byl obeznámený více. Jedním člověkem ze skupiny bratrů Mašínových byl Milan Paumer. Milan Paumer byl ten, kdo se probojoval s bratry opravdu na západ a byl to jediný člověk, který se po roce 2000 vrátil zpátky do Česka. Myslím, že zemřel v roce 2010, ale mezi tím mi Milan Paumer napsal mnoho dopisů do vězení. Korespondovali jsme spolu, měli jsme spolu, dá se říct, jako hodně stejné názory. On mi popisoval, co, proč, náč, zač. Takže myslím si, že nebude mnoho lidí, kteří budou moct říci, že se s někým, kdo byl skupinou bratrů Mašínů, tak to, dá se říct, dobře, důvěrně znal, sice přes dopisy, ale Milan Paumer mi napsal opravdu mnoho věcí. Nebudu mluvit o dalších kontaktech, protože to se asi teď ani tak nehodí, ale Milan Paumer byl člověk, kterého jsem si musel vážit a který mi objasňoval situaci, která byla prostě po válce, proč se tak stalo, jak se tak stalo. Víte, dnes, když slyšíte, jak mnoho lidí křičí právě, že Mašínové byli zločinci a že teda zabili nevinné lidi, samozřejmě s tím můžeme souhlasit, ale je třeba si tady uvědomit jednu takovou zásadní věc. Bratři Mašínové vlastně stále, do smrti jednoho z nich, druhý stále žije, stále dodnes tvrdí docela takovou zásadní věc. Oni říkají, ano, my jsme bojovali proti komunistům, ano, my jsme bojovali proti útlaku, náš otec nám zanechal tady odkaz, kdy máme bojovat vždy proti těm, kteří bojují proti nám. Takhle jednoduché to je. A pokud někdo zase znova křičí, ale jsou to zločinci a tak dál, a tak dál, tak je třeba si uvědomit to, co říká Mašín správně. I Milan Paumer to říkal. Oni říkají, ano, na nás může být pohlíženo jako na zločince, že jsme zastřelili, zabili lidi. Ano, my jsme to udělali. Ale prostě to bylo v boji za naši svobodu. Oni nás přece chtěli zlikvidovat. Vemte si, že když dneska někdo zase křičí,
ale to není pravda, tak to není. No, co je normálního na tom, že synové matky bojují, jsou třeba zločinci, dobře, ale že režim jí zatkne a umučí ve vězení. Sakra, kdo jsou ti mučitelé, kteří umučili maminku bratrů Mašínových? Kdo to je? To jsou ti čestní, slušní bachaři, slušní policisté, nebo kdo to je? SNBáci, kdo? A víte, a Mašínové, když teda opravdu někoho zabili, zastřelili, dobře, zabili, nebudu to dál specifikovat, každý si to najdete, no tak oni říkají správně, no my jsme chtěli zbraně a zbraně jsme chtěli asi na co? No na to, aby jsme stříleli právě podporovatele komunistů, aby jsme stříleli komunisty, aby jsme stříleli ty, kteří uchvátili tuhle zemi, aby jsme proti ním bojovali. No na co jiného by jsme měli zbraně? Zbraně jsme měli na to, aby jsme se pomocí těch zbraní probojovali na západ, mohli vstoupit do americké armády a mohli bojovat proti komunistům. To, že tato země se skutečně po 90. roce s komunisty nevypořádala a že Havel přikryl vlastně komunisty, zní to strašně, ale je to tak. A když to řeknu, tak na mě havlisti hnedka začnou tady čtít pekelný oheň a síru a myslej si, že já jsem ten nejstrašnější zločinec, když si dovolím říct, že prostě komunisty nechali opravdu běžet. Ty skutečné vrahy a zločince nechali běžet. Začali je vyšetřovat po 20 letech, když to je výsměch všemu, všem těm obětem. A je přece naprosto logické, jestliže mám pocit, že někdo usiluje o můj život, že někdo usiluje o moji svobodu, začnu se bránit. No tak víte, ono samozřejmě, že zase ti chytráci začnou, ale to se jde bránit jinak, zákonnými cestami. Víte, to je směšný, ale dobře, zase jsme u toho, jako české povahy. Víte, ono tady těch statečných lidí zas tak moc není. A ti zbabělci, ti umějí potom křičet právě od toho stolu, schovaní a křičí a moralizují. A tohle to je přesně příběh bratrů Mašínů. Znova se musím zeptat, jestliže dojdete k závěru, že vám hrozí uvěznění, že vám hrozí smrt, že vám hrozí mučení, no tak se snad budete bránit. A ne, že budete jako ovce půjdete prostě a necháte se podřezat a necháte se splinovat a Bůh ví co všechno. Vždyť je to strašný. A bohužel u nás se najde mraky lidí, kteří křičí, tohle jsou ti zločinci. A kdo je ten, kdo umučil paní Mašínovou? To jsou ti bojovníci za lid, to jsou ti, kteří my, strana a vláda, bojujeme za vás, za lid, který jste byl vždycky zotročován těmi bohatými, protože my chudáčci musíme bojovat proti bohatým všichni společně, tak ty, co se nám zepřou, umučíme jejich rodiny, popravíme jejich strýce, popravíme ty, co jim jsou blízcí. No nezlobte se na mě, ale kdo je tady ta zrůda, kdo? No Mašínové z mého pohledu rozhodně ne. Prostě pokud někdo nosí zbraň, podporuje režim a dostane se do konfliktu s někým, kdo je odpůrcem toho režimu, no tak samozřejmě riskuje svůj život. Co je na tom zvláštního, co je na tom divného? Ano, samozřejmě jsem proti tomu, když se nějaký feťáci chtějí domoci něčeho, aby si mohli koupit fet a přitom někde někoho zabít, tak samozřejmě proti tomu jsem zásadně. To je v pořádku. Ale tady jako zaměňovat to, když někdo bojuje za svoji svobodu, jako tvrdit o něm, že je zločinec, víte, jako přece gestapo taky tvrdilo o partizánech, že to jsou banditi a zločinci. A komunisti tvrdili, že to jsou hrdinové. A taky stříleli Němce ze zálohy. No tak kdo je tady zločinec? A takhle bychom to mohli nastavit na různých příkladech. Znova opakuji, já rozhodně, ale rozhodně, neobhajuji žádné zločince, neobhajuji žádné lidi, když mě někdo tady naškne, že obhajuji tady doživotní vězně a takový nějaký hlouposti. Já nic takového nikdy nedělám. Ale u bratrů Mašínů je v celku podle mě jednoduchý závěr.
to, že někdo začne křičet, ale oni ty peníze, které uloupili, těch 900 tisíc u Čáslavy, tak ty potom použili pro sebe. No co asi tak s nima měli dělat? Měli je připravené na osvobození jednoho z bratrů Mašínů, ten mezi tím byl propuštěn, no tak ty peníze použili, no co na tom je divného? Jenom taková ještě maličkost, je tam zmíněný samozřejmě slévárna Hedvikov, Kovoli z Hedvikov, tak to je zase se mě to dotýká. Já jsem bydlel v Třemošnici, můj tatínek pracoval v Kovolise Hedvikov. Já znám mnoho lidí, kteří jsou z tohoto kraje. Znám dokonce lidi, kteří jsou příbuzní s tím mrtvým, který dohlížel na peníze ve Zlě. Jak to tam doopravdy bylo nebo nebylo, je otázka. Mám informaci, že prostě on chtěl peníze bránit, vytáhl zbraň, proto zemřel. Samozřejmě jiní tvrdí, není to pravda, nic takového se nestalo, on nebránil peníze, ale to už je v celku nepodstatné. Já jenom chci říct, že je to taková zvláštnost, že skutečně jsem bydlel v místě, kde došlo k tomu, o čem se mluví. Čáslav od Třemošnice je pár kilometrů. V Čáslavi jsem byl mnohokrát. A hlavně Kovolis Hedvikov také dobře znám. Myslím si, že takto jednoduše se mohu postavit ke kauze Mašíni, bratři Mašínové, ať to pojmenujeme, jak chceme. A myslím si, že můj názor je docela jasný. Docela jasný. A teď se na mě klidně vrhněte a zase si vymýšlejte, co chcete. Mně je to v celku jedno. Já jsem chtěl vyjít vstříc všem, kteří se mě ptali, co si o tomto příběhu myslím. Myslím si, že jsem to řekl docela jasně a stojím si za tím. Přeji vám všem, ať se máte dobře. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.